Dneska jsme se ještě asi naposledy dočkali té modré oblohy. A se sluníčkem je všechno krásnější a pozitivnější. Každopádně tak či tak jsem úplně okouzlena tím, kolik krásných míst tady v Mariánských Lázních mají. Ale se sluníčkem je prostě všechno veselější. Hned náš první výlet do Františkových Lázních jsem se bála, jestli nezalituju. Protože tam znám ty procházky a úplně je miluju. A že to tady bude prostě město a málo přírody a nenajdu si ty své místečka, které si tady někam uložím k srdci. Ale už teďka věřím, že se Mariánky stanou mým dalším top oblíbeným městem. Protože i kdybych měla chodit jenom tyto trasy v lese, stále a stále dokola každý den, tak já jsem ohromena. I could be strong, survive all on my own, but now I'm running out of hope. I need somebody else to save me from myself, a love too precious to let go. Venku asi 2 hodiny a vyhlídka se teda nekonala, protože mamka musí vidět hřbitov, mamka musí vidět všechny lesy a mamča se taky musí podívat na všechny rozestavěné budovy anebo schátralé vilky. Ale byla to krásná prohlídka, aspoň jsem zažila takhle něco jiného než klasicky ten městský život tady v Mariánkách. Přeplněné ulice turistů, i když to už tak úplně není na podzim, ale prostě tady jsme všude úplně sami. Člověk se potom může dostat mnohem hlouběji v té konverzaci a opravdu si užívat tento podzimní vibe, povídání, spadané listí, klid, ticho, přírody a krásných historických budov. Po celém odpolední jsme dorazili k naší vyhlídce. Let me feel your love again. 'Cause I've been running round in circles screaming out your name. Take me to a different place. Just the two of us and we can stay up all night. Kissing under street lights. Doing what we want to. Doing what we need to do. Staying up all night. Everything is all right. Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be with you. Let me be the someone who can hold your hand. I don't even know if you can understand how you make me feel. I got you in my head. Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be with you. Myslíš, že je teďka čas jít na svařák? A nebo chceš jít radši do sauny?
Já chci mít nohy v sauně ze svařáku. Oni většinou nepodávají ten svařák v sauně, takže si budeme muset vybrat jenom jedno. Krásné. Krásný sluníčko, podzim, listí, no nádhera, já miluju ty hry světla a stínu. Já jsem vděčná za to, že jsi tady se mnou a že to mám s kým sdílet. Dej mi srdíčko. Tak dobrý, tak jde. Dneska jsem opět vyrazila na nákup a jelikož jsou to takové moje malé radosti lázeňského života, tak já vám to jdu představit. Začneme tady hezky vzadu, prosecco. Ovesné mléko a kojenecká voda, bacha, to ne, že bych ji nějak potřebovala, ale chci mít flašku 1 litr. Protože chodím čepovat ty prameny a mám jenom malou lahev, dodržuju tady svoji pitnou kůru v rámci lázeňského režimu. Do vody potom ještě mám nějaké multivitamíny. Vzala jsem si i takové C-čka, tady všichni nosí roušky. A teď já nevím, jestli oni jsou nemocní, nebo jestli se bojí, že já jsem nemocná. Každopádně se nechci od nich ničeho nakazit, takže jsem si tady koupila nějaký multivitamíny, i když tahle ta kvalita vitamínu už asi nic nezachrání, leda tak placebo. Pak mám tady tyčky do uší, protože těch jsem si vzala jenom pár. Teplé ponožky, protože je tady kosa neskutečná. Kondicionér, ten úplně překrásně voní. Čaj Fit and Slim, jako by jsem si myslela, že prostě čajem nějak dokážu zachránit tyhle ty všechny křupky a podobné kraviny, co tady jím, nakupuju, dortíky, prosečko. Čaj to asi nezachrání, ale byl v akci. Pasta na zuby. Tyhle ty rýžové čipsy, jedny jsou se zakysanou smetanou a cibulkou, druhé se sýrem. Pak tady mám tofu v dvojitém balení, protože s bílkovinama mám tady úplně neskutečný problém. Určitě se chci o tom víc porozpovídat na video, třeba dneska na oběd, pokud nejím moc maso a já vlastně jsem si objednala vegetarián, ale všem je to docela jedno. Takže si dávám to kuře a dneska nebylo ani kuře. A nyní tam třeba ani vajíčko nebo kus sýru, prostě nic. Na dnešní oběd jsem měla brambory s bramborama a se zeleninou, takže tak už to potřebuju nějak začít zachraňovat, protože se necítím dobře a potom mám chutě a cpu se po večerech takovýma kravinama jako křupky, korbačíky, protože prostě nemám vyvážené jídlo. A také jsem si vzala kozí sýr, protože ho miluju a když mě tu štve jídlo, tak tohle mi zaručeně dokáže zlepšit náladu. Mix ořechů, protože to mysli, co jsem si koupila, tak nemá žádné ořechy, je to jenom samý cukr, tak si to zkusím nějak jako namíchat společně. A budu si to dávat na jogurt společně s banánem. A banány tady nemají na snídani, takže si prostě kupuju svoje. No, to by bylo všechno z dnešního nákupního okénka lázeňské povalečky. My se dneska večer půjdeme dívat na zpívající fontánu, protože večer bývá i osvětlená, akorát mě mrzí, že to video to nedokáže zachytit úplně ten zážitek, jako když to vidíte na vlastní oči. A taky, že nemůžu použít tu hudbu, která tam originálně hraje kvůli autorským právám. A celkově se mi zdá, že je fakt těžký vybrat nějakou písničku z té hudební knihovny, kterou mám k dispozici. Ale stejně vám to chci natočit, protože je to součástí lázní, je to ikonické pro Mariánky. A hlavně, protože 31. října to končí. Potom už se fontána zazimuje. A já mám to štěstí, že ji stihnu alespoň na 2 týdny mého pobytu. You paint a picture of
face. A face that wasn't even close to mine. I know I shouldn't be in love, but it's so hard to move on. You haven't changed, you stayed the same. But if you did, I'd still love you anyway. I'd give you the world like I promised I would. Even though you wouldn't do the same. I'd give you the world like I promised I would. Even though you wouldn't do the same. Já jsem vám chtěla natočit storytime o tom, jak jsme přijeli tady na hotel a neměli jsme zrovna milé uvítání. Od té paní recepční, ale čekala jsem, až trošku ty emoce vychladnou, jenže ten konflikt stále přetrvává a cokoliv my potřebujeme na recepci, tak je to velký problém. Ta paní je na nás arrogantní neustále, ať už se jedná o mě, o mamku nebo o Jarušku. A mě se to teda hodně dotýká, hlavně co se týče mojí kamarádky Jarušky, která už je starší. A je to prostě můj trigger, když se někdo neumí chovat s úctou ke starším, k důchodcům. Pokud samozřejmě se ti důchodci chovají s úctou k těm druhým, musí to být vzájemné. Samozřejmě akce, reakce, kdyby jsme přišli na tu recepci a chtěli něco po ní a chovali se nějak nevhodně sprostě, tak se nedivím, že úplně stejně by se nám to i vrátilo. A za nás tři můžu 100% říct, že se snažíme chovat mile a jednáme s druhými lidmi tak, jak bychom chtěli, aby jednali oni s námi, s tím nejlepším úmyslem. A to, co zažíváme tady na hotelu, tak je něco, s čím jsem se ještě nesetkala a celý svůj život se pohybuju v hotelnictví, ať už pracovně nebo co jsem nacestovala. Tohle je něco úplně přes čáru. A jak řekl Dalaj Lama, pokud jde o nějaký konflikt, žehnej jim s láskou. Je to určitě něco, podle čeho se snažím v životě řídit. A i když je na mě někdo 100% hnusný, sprostý, tak já se snažím odpovídat mile a s láskou, protože vím, že je to jenom jeho problém. Ale jsem taky jenom člověk a jsou chvíle v životě, kdy mě něco opravdu natolik dostane, že nedokážu žehnat s láskou a že vlastně ani nedokážu mluvit o té konkrétní situaci. A nešlo tam o jednu věc, jednu větu, kterou by řekla, ale spíš o tu aroganci, neochotu, shazování druhých lidí. A mně je z toho prostě špatně. A proto vám tady zatím nemůžu povykládat o tom, jak nevhodně se k nám chovala a co jsme se tady bavili s ostatníma lidma. Určitě nejsme jediní, je to tady známá škola a turnus co turnus, prostě rozbrečí nějakého hosta nebo jsou na ní podávány stížnosti a vedení s tím absolutně nehodlá nic dělat, ale já bych se tady zbytečně vynervovala a mluvila bych velice sprostě, takže počkáme ještě pár dní, dáme tomu čas a já doufám, že to tam někde uvnitř mě sedne a potom vám tady dokážu s láskou a s klidem povyprávět, jak by se lidé neměli chovat ve službách. Z tohohle výlevu si odneste jenom tu jednu hezkou větu a to je žehnej jim s láskou.